Nord Video uvádí Andílci. Anděle, tvojím okem je nespatříme, všude s námi jsou. Ani nevíš, jak blízko tebe přišli k nám. Hodin. Čekání. Život je hoplný. Několikrát denně na něco nebo na někoho čekáme. Na autobus na zastávce. Podívej na tu dopravu, hrozný. Radši bychom měli jít pěšky. Jak se cítíš? Myslím, že už je mi líp a rozhodně je skvělý den na procházku. Na balíček, který nám někdo zdaleka posílá, nebo na návrat milované osoby, která byla dlouho pryč. Ťuk, ťuk. Uri, konečně jsi zpátky z ošetřovny. Už jsem ti chyběla, že jo? Ani nevíš, jak moc. Ty jsi mě každý den navštěvovala. To je přece samozřejmé, ale není to stejné, jako mít tě tady. Máš pravdu a nejsem jediná, kdo bude spát ve své posteli. Je úžasné se konečně vyspat doma. Určitě je to pro tebe velká změna. Kabale, snídaně je připravená. Ale to si nemusela. To samozřejmě vím, ale chtěla jsem. Vychutnej si ji, musím se ti přiznat, že bez tebe to tady bylo utrpení. Temptel nás všechny chce do místnosti úkolu a rychle. A co se děje? Když tak přemýšlím, nejvíce čekáme na odpovědi. Dokonce i když se jedná jen o pár sekund. Čekání může změnit váš den v něco dlouhého a útrpného. 24 hodin. Máte 24 hodin na přípravu. Zítra se zase sejdeme v místnosti úkolů a oslavíme turnaj světla a tmy. Cože? Jaký turnaj? Co je to za turnaj? Jak to, že jsme o tom nevěděli? Protože to ve vaší výuce nebylo, alespoň dosud ne. Musíme výuku trochu zrychlit a proto jsme tu, jasné? Já to nechápu, proč urychlit? Pro dnešek otázky stačily. Alespoň nám vysvětlete, co to vlastně znamená turnaj světla a tmy. Budeme mezi sebou bojovat? Třeba v týmech? A jak to vlastně vyhrajeme? Ve správný čas se odpovědi dozvíte. Teď potřebujete vědět jen to, že turnaj je pro všechny studenty velmi, velmi důležitý. Máte 24 hodin, abyste se připravili. Pracujte na svých schopnostech. A jak na nich máme pracovat? Já tyhle úkoly nesnáším. Nic si nepochopil, Sulfusy. Každý se musí rozhodnout, v čem vyniká. Pro dnešní den je výuka zrušena a kontakt se smrtelníky je také přísně zakázán. Máte volno. Až do zítřka. Jste propuštěni. Profesorka Temptel a já teď musíme připravit místnost pro turnaj. Věděla jsem, že se něco chystá, ale turnaj světla a tmy jsem tedy nepředvídala. Ale turnaj světla a tmy je jen pro studenty. Miša a Gabe tam nebudou. To by mohl být problém. Musí být poblíž Raf a Sulfuse, aby semínko žárlivosti vzklíčilo. Musíme najít způsob. Zrovna přemýšlím. Jestliže budou Raf a Sulfuse společně bojovat na turnaji světla a tmy, musím je dobře sledovat. Musím je ovlivňovat přímo odtud, spustit. Ale jak? Co odtud zmůžete proti Arkanovi a Temptel, paní? Nemusím udělat nic. Samo kolo osudu vykoná své a turnaj ovlivní. Kolo osudu? To je přece nedostupné. Kolo osudu je chráněno v místnosti portrétu. Hmm.
než turnaj začne, kolo osudu rozhodne o jeho vývoji. Jenomže my se do toho vložíme a budeme ho ovládat. Ale já nevím, jak vstoupit do haly. Víte, že... Zmlkni! Já vím, že tam nemůžeš jen tak vstoupit. Ujišťuju tě ale, že dřív nebo později se tam dostaneš. To přísaha. Ano, má paní. Teď se musíš vkrást do místnosti úkolů. Naši dva profesoři nechají kolo nehlídané a budou připravovat zítřejší turnaj. Vyměníš kolo za naše vlastní a turnaj bude náš. Já vím, jak se na turnaj připravit. Sleduješ? Gymnastika. Pomůže mi navíc chodit nabraná kila. Vypadáš senzačně, ale gymnastika je pro mě hrozně nudná záležitost. Musím souhlasit se sladkůstkou. Půjdu do knihovny a natrénuju si svoje okřídlené schopnosti. Co myslíš? Ale v naší knihovně je taky hrozná nuda. Tak máš aspoň tušení, co budeš dělat? Není to snad jasné? Já půjdu nakupovat. Řekla jsem něco divného? Sladkůstko, profesor Arkan nám říkal, abychom se soustředili a připravili na zítra. Přesně tak. Obchoďák je plný lidských kluků a holek. Je jich tam spousta. Když se budu pohybovat mezi nimi, rozhodně nezapomenu, za co bojuju. No, sladkůstko, ty jsi tak sladoučka. A co ty? Jak se připravíš na ten zítřejší turnaj? Já ti pomohu. Co? Já jsem strážný anděl. Vím o tom turnaji fakt všechno. Minule jsem dokonce vyhrál. No, nemáš ty štěstí. Děkuji za nabídku, ale ráda bych se připravila sama. Ale Raf! Kam si myslíš, že jedeš, Sulfusy? Jdu se projet. Profesorka řekla, že máme volno, ne? Ale mě se jen tak nezbavíš. To si jenom myslíš. Co to plácáš? Říkám ti, že se Sulfus přeměnil v pozemšťana, potom nasedl na motorku a prostě ujel. A víš, kam ujel? Tak to nemám tušení. Tak nebuďte jako vychovatelky. Sulfus chce být prostě na chvilku sám. A to je ten problém, Ňoumo. On totiž potřebuje být se mnou. Já jenom, že se o něj mám důkladně postarat. Profesorka řekla, abych na něj dávala pozor. Chápete, co vám tady povídám? Naprosto chápu. Strážní ďáblík se nám trošičku zabouchnul, že? Hele, hleď si svýho, slečinko. Jen mám o Sulfuse strach, aby se mu nic nestalo. Samozřejmě, proto se při vší té péči o něj chováš jako fúrie. Proč ztrácím čas s těmihle neschopnými dětmi? Ach, ženy, kdo jim má rozumět? Ty rozhodně ne, drobku. Ty mě nemůžeš rozhodit. Já mám totiž ten turnaj v kapse, jen naberu pár kilo navíc. Ten turnaj je už zítra. Co? Tak to honem. A jak se budeš připravovat ty? Absolutně nijak. Narodila jsem se připravená. A co ty? Já se cítím na nějakou míčovou hru. Raz, dva, raz, dva, raz. Au! Hej, co to bylo? Koš! Aha, já se tě asi jen tak nezbavím, co? No tak, zůstaň tady. Co ode mě chceš? Ráda bych se připravila. Myslela jsem, že trocha tréninku na zítřek by nám určitě prospěla. Chceš se mnou hrát basketbal? Ty proti mně a 20 bodů vyhrává. Já jsem pro, ale jenom když se proměníme do pozemské formy. Nechci porušovat veto. Nedokázala bych se udržet. Páni, z tebe je malá agresivní holčička, mám pravdu. Tak jdeš do toho? Nosferatu, aktivuj moji proměnu! Klíp a más! Světluško, aktivuj moji proměnu! Bránit a chránit! Tak do toho, děvče! Zvaž svoje slova!
máme vyrovnané skóre. Připustíš prohru? To jsi se zbláznila? Turnaj je zítra a měli bychom si odpočinout. Nemůžeme hrát celý den. Většinou nerada souhlasím s Anděly, ale máš pravdu. Ahoj na turnaji. Zítra, Raf, zítra se tomu nevyhneme. Uvidím tě na turnaji. Ale kdo ví, jestli budu mít sílu se proti tobě postavit. Přesně tady to bylo. Tady jsem poprvé skoro políbila Sulfuse. Raf, konečně jsem tě našel. Co tady děláš? Gibe, co ty tady? Já vím. Chtěla jsi tady být sama. Ale mě se po tobě stýskalo, tak jsem šel za tebou. Gibe, přestaň si dělat legraci, to není moc zábavné. Co tě tak překvapilo, Sulfusi? Ti Anděle? Co ty tady chceš? Třeba jsem vycítila tvůj smutek. Pleteš se, chci být sám. Neodmítej mě, drahoušku. Měla jsem pravdu, co? Ještě se přes ní nepřenesla, že ano? No tak, kam jdeš? Možná bychom si spolu mohli užít trochu legrace. Hele, nikdy mě nechytíš. Nebyl bych si tak jistý. Ne, co to vyvádíš? Trochu vody ti neublíží. Raf, jsi v pořádku? Je čas odejít. Jsou to ďáblové, jsou už takoví. Nech mě na pokoji. Chci odpočívat a připravit se na zítřek. Až přijdeš do místnosti úkolů, kolo osudu najdeš snadno. Profesor ho tam nechal. Ukradni ho a místo něj tam dej naše falešné. S osudem v mých rukou to bude opravdu nezapomenutelný turnaj. V českém znění Jana Páleníčková, Klára Šumanová, Jana Mařasová, Nikola Votočková, Michal Michálek, Pavel Vondrák, Kamila Špráchalová, Antonín Nenavrátil, Kateřina Velebová, Ladislav Cigánek, Bohdan Tůma a další. Překlad Klára Motičková, zvuk Radomír Šrámek, produkce Bára Hornichová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Nord Video vyrobila ve studiu ProTime tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2010. Ohňu bleskům, proč se tvou mysl zná, že vším zlým je vždy ochrán.